jako já odsud se rozjedu a pojedu, rozumíš? Ale jako s tím malý chyba na zadek. Kamo, to pojede tím směrem. Kolik je hodí, prosím vás? Já ti řeknu, kdy jednou 14.37. Kolik vám jede auto? Tady už jsem byl. Slow motion. Ještě bez tak. Jaký je ten kolis? Tam.